Onehdá jsem si říkala, že by ten chlapec smíchá tu Maltu nějakou řídkou. To byl maj, bláznivě voněl pes a noc nám splývala s ránem. To jsi řekl krásně. Už mouláme slova. Ale co nám jiného zbývá, než sedět a žmoulat slova? V tomto ucouraném dni. Proč se vlastně jezdíme každý týden na stejné místo? Já to nechápu. Vy to chápete? Já to taky nechápu, ale já to nepotřebuju vědět. Onehdá jsem hovořila se svým štírem. A co ten váš štír? No, když jsem mluvila se štírem, tak štír mi naznačil, že se může dneska stát něco velmi nepěkného. Pokud vím, tak tuhle prvíčku chceme ukončit pokaždé, když ji jedeme. Zatím se nám to ještě nepodařilo. No, ale v tom je ta symbolika, ne? Já vlastně chápu. Možná, kdybyste méně vrzal těmi lesů. Pojďme se prosím nás domluvit, že se nebudeme bránit těm těžkým tématům. Přece to nemůžeme proplkat celé to odpoledne. Maxovi kručilo v břiše, když psal tu halabáji o těch listopadových větvích. Kdo by tohle to vzal jako téma do básně? Listopadové větve prostě... Proč by listopadové větve pro Boha nemohly být básně? To vůbec... Listopadové větve nemají to větve, co dělat, sám říkám já. Listopadové větve to je říkačka na úrovni nějakého humoristy, okresní novin. A zapomněla jste na tancovačku, má drahá? Tancovačka samozřejmě jsem nezapomněla. Ale listopadové větve to není ani z tancovačky. To jsem si přihlásil zase ve stař o... To slovo, já si říkám, připadám jako Odysseus. Prostě my se hádáme vždycky. Ne, mě tímhletím Maxa, já bych řekla zdisgustovaná. Já jsem opravdu se cítím zdisgustovaná. Já jsem s takovou chutí tu knihu otevírala. A dobře, jsou tam pěkné věci. Například, ta v tom vnitřním rozechvění, jo? Vnitřním rozechvění není, je to hned čelní rým. A já hned vnitřní věřím... rozechvění není. Já se nemohu pomoci, ale jeho způsob zacházení s jazykem je mistrovský. To mi prostě neupřete. Můžu k tomu něco říct? Je to velký básník, no, tradici zpěvných básníků. Ale zpěvný neznamená banální. Ale Ester, to je vaše definice, banální. To je přece banální říct o něčem banální. Proč se mě pořád dotýkáte? Já jsem si myslela, že jsme přátelé a že snad jedna jste kniha... Přátelé jsme, ale přátelé, víte, co říká Pound? Že původ intelektuální přátelství spočívá v tom, že se vždycky v něčem od základu s tím komponentem lišíte se svým přítelem. To jsou slova Isley Pound. A jestli pak na tuhle tu teorii přišel, když se takřka utopil v lodi někde? Ano. Rád Anglii veslova. Dotýkat se vlny, být plná zášti vody. A cítit hlasy ryb, jež ve schodě plují k lepším zítřkům. Takováhle říkačka, to by tak možná prošlo někde na tancovačce, na vesnice, jako text nějakého toho blouzáku. To nemyslíte vážně? No to myslím naprosto vážně. Říkačka, to je příliš. Je trochu zpěvnější, řekněme to takto, je trochu zpěvnější. Rytmičtější. Ne. Dobrá, máte nějaký konkrétní příklad? Ne, mně to připadá banální, všechny ty rýmy. Mně to připadá hodně banální a že si opravdu nedal, pokud už to nemám v hlavě, tak to musí mít v rýmu? No dobře, ale on si může dát záležet, že? Tak on to musí vysedět, jestliže to nemá v hlavě. A on to zjevně nevyseděl. Myslíte, že je slepice? A že básně jsou vejce? Ale tak jistě, že nejsou, ale prostě tohleto to dělají děti v první třídě, že napíší krása jása. Dobrá, jo, on... Tyhle ty věci. Láska, páska, je to snad až příliš trapné, ty příměry. Ester, víte dobře, že Vítězslav Nezval taky psal Láska, páska. No ale po něm, proč by to někdo měl opakovat po něm? Ale on to neopakuje, dělá to s tím stylem. Nabouráme, řídíte vůbec, plavete.
A proč nemůžeme jít popředu, když chceme jít dopředu? Že musím upočírovat prout, vidíme, jak je silný do toho. Ale řekněte mi, kdo to řekl, že když se jede dopředu, musí se jít pozadu, co to je za názor? Co to je sjednocení protiklad, Lester. Ne, tam jde o tlak, tam jde o změnu tlaku. Ale my tady řídíme loď, my tady nepíšeme knihu. Ne, je to baví řízení lodi. Ale my můžeme zemřít tady všichni na té lodi. Zahyneme na lodi. Takže vy se učíte veslovat. A tak zemřít můžeme snad vždycky, ne? To už nemluvím o tom, že když se mi namočí ta liška, tak já nevím, co budu dělat. Protože to je zničené tím pádem. Ta liška je zničená, když se namočí. To neusušíte jako ponožky nebo ty vaše slipy, které si přepíráte někde doma. Protože nemáte na pokojskou, nemáte na posluhovačku, ale na nesčetné sklenice vína s těmi svými mladými pseudobásníky, na to má peněz dost? Já nebudu nás tahat z téhleté šlamastiky, do které vy jste nás dostal. Tak nás teď dostanete do proudu a potom já se popím vesel, ano? Po proudu. To už je jedno, jak ale rozhodně od břehu, protože tady uvízneme. A stejně uvízne i naše diskuze, kolego. Na. Situace je trvalá. To není v situaci, to je ve stále trvalé situaci jeho neschopnosti. Potom píše říkačky a píše je pořád prostě. Ale to já myslím, že píše stále... nic jiného dělá. Já myslím, že potom je taková figurina. To, čemu říkáte říkačky, je prostě zpěvná poezie. Jsme stále u stejného problému, zdá se, že se nehneme. Vy tam necítíte ten depresivní podtok, ty verši? Černé slunce. Ale černé slunce, to je obraz, kterého je schopno tříleté dítě, když mu nedopřejete jeho oblíbenou sladkost, tak i dítě vám vymyslí černé slunce. Tohle to není příměr prostě. Není nic. Černé slunce, co to je za obraz? Je to okouzlující, šarmantní člověk. Ale pro vás je každý okouzlující, kdo vydal aspoň jednu knihu, prosím vás. Ale on vydal dobrou knihu. Dobrou. Když se okamžitě nepřestanete, tak s náma nabourám tady do té zdi. Moje babička je stará dáma, která ví, co je štápul tur. Ovšem to vy nevíte a nikdy jste to nevěděl. Nikdy o tom vůbec nebudete mít ani pojem, proto čtete Maxu. Ale já vám řeknu jinou věc, vy mě tady necháte se pinožit. Ano. Místo, abyste vesloval. Speciálně vy předvedl, jak se teda vesluje, když máte řeči. Tak mě puste. Ještě puste kolegovi ke mně. Puste mě k tomu. Ano, dobře. Tak jo? Tak pozor. Všichni tři se vystřídáme. Ano, a teďka se uvidí, kdo teď tady umí veslovat. Kdo umí veslovat. Ježiši, seser. Když už jste u toho. Ano. Tak Maxa. Ty myslíme... bezpohlavními říkačkami, je skutečně pro mě alibista. Protože on se nepřihlásí ani k těm ženám, ani k těm mužům. A přece všichni víme o něm. Že listopadové větve jsou jeho muži a ženy? A ne, on je na obojí, tak je pod obojí, tak ale ať mi to nezastírá. Ať to prostě... na to neptala? Ale neptala, to je cítit z každé té jeho básně. Ale Maxa by se zeptal. Musí to říkat explicitně. Je to symbolista? Ale symbolista, který se schovává za svoje symboly. To je pokrytectví. Ester, vy chcete hned důkaz? Já samozřejmě chci důkaz. Mě nezajímá číst báseň od někoho, kdo se bojí sám sobě do zrcadla při pohledu přiznat. Že je bisexuál. Jsem bisexuál. To já se nebojím přiznat například. Já teda. No vy ne, ale no, Maxa jo, ale vy bojí. Nemáte tu drzost, že vydáte knížku, která obsahuje 59 verš básní a je takhle tlustá. Ale to je tak s tou poezií, víte? Dokud nejste u toho vesla, dokud nedržíte to pero v té ruce, tak prostě nevíte, co to kam je utíkám poezii psát literaturu. Ale poezie se píše rukou, to se napíše hlavou a vy pořád myslíte. Ester, řeknu vám krásný verš. Kam utíká ta napsaná srnka tím napsaným lesem? Napsaná srnka? Mhm. Pít z napsané vody tím napsaným lesem. Aby si odzrcadlila věrnou kopii. Já vám řeknu ještě jinou věc. Já se taky točím, já taky nevím. To je fakt těžké. Kde se vzala ta srnka, když má ruka psala les? Nemyslíte si, že tamhle ty dvě labutě také mají depresi? To je slovo. Bože. Kučerová, například Kučerová, ve své poslední sbírce
Temnota v jistině. Ta mě tam usvědčila, mě osobně usvědčila z toho, že ještě pořád neznám krásu určitých obratů. To nikdo znám. Kučerová. Kučerová. To nemyslíte vážně. Prosím, no, ale protože vy a priori opovrhujete ženami jako básničkami. To je typické, to je typické. Kazinko, mluvíte o nás obou dobu o Adamovi? Teď se představuje ke mně. Jo, dobrý, OK. Mluvím samozřejmě o panu Adamu. Jo, díky, abych to nestával zbytečně v sobě. Vy jste schopen si přečíst básničku, ale on ne. On to prostě nedělá, protože to dělat nebude a rozhodl se. Je tady zaseklý, já v tom vidím jako intelektuální stávku, která je prostě odrazem toho vašeho proletářského myšlení, ten váš lumpen proletariát, který se vám projekuje i do kultury. Já jsem fašista kultury, pozor. Do přístupu ke kultuře. A dneska, když tady chvíli veslujete, tak si přicházíte s těma nápadem, jakože se my snad si tady budeme tykat, jako někde v oddíle, jako někde na nějaké osmi veslici, že si budeme všichni tykat, budeme kamarádi, ženy, muži, všichni dohromady budeme kamarádi. Možná jsme symbolizí Hrbkovou, že? Hrbková. Sorry. Jediné, co dovedeš. Co dovedete, když ztratíte argumenty, vy začnete mluvit o Hrbkové. Zvony lodí bijí do zdí přístavu. A tohle to jsou ty krásné chvilky z našich setkání, na kterých já přistavím. Já se nenechám připravit o ty každotýdenní zážitky nějakým maxou. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, dovolte mi snad doporučit vám následující knihu veršů. Je to kniha Maximiliána Maxi, Jíření dojmů, veršozběr. Na ukázku vám přečtu krásnou báseň s názvem Listopadové větve. Podebrán jimi, jak mraky na obloze, svým milenkám spílám, svým milým stojím v noze. Na mnoze opadán, na voze odeslán, ze všech stran větví brán, znásilněn, nepředán. Haló? Cítíte to? Slyšíte to? Haló? Haló? Haló! Literatura! To zní, vidíte. To je ta ozvěna, která není Maxa schopná.